Čus lidé, a tam u dalšího videa. Tak co si bereme teď konc? Nevím. Doufám, že ty videa vůbec... Si beru testo parekecam. Můžeš? Ne, protože úplně ne. Dobrá, já si beru... To si vezmi VKčko. Já si beru... Ne, nechci. Hej, máš... Co máš za nejnižší týr? Nejnižší? No, nebo máš artilérii? No, a mám. Dobrá. A pak máme ještě tohle. Tak vám to je snadná potom ještě jediný, počkej. Tady. No tak ber něco, co by mělo dobrý matchmaking, aby Tak vezmi VKčko. Beru AMXko. Vem si třeba i 6. Ne, tady tohle. Tak jo. A už jsem na malou, jsem zpátky. Yes, nice. Ondro? No? Tak co, jak se jezdí? A jo, jde to. A já jsem ani nevěděl, že hraješ vodko. Když hraju dlouho vodku. Kde je Matouš? Jdeme Matouška odtlačit do vodičky. Čau. A jedem. Ta bitva začala asi. Hej, jedem tady napravo, oni to tam docela nedávají. Chudáčci. M6, MT25, to celkem jde. Jsem 5 Stewart, to je škoda. MT25, to je nepřátelský. MT25, já nevím, proč za to lidi hrajou, ono to není až tak jako dobrý. No je to rychlý, je to 6 a je to... Ne, isu. Já jsou. Jo, jasně! Když po mně někdo vystřelí, musíš sejmout zrovna mě. O, a zabije mě zrovna ironicky MTčko. To je nefér. A proč? Protože přede mnou stojí M6. Oni mě skoro nevidějí a sejmou mě. A teď zase mě sejmou, když jsem mrtvej. Tam si nestoupej, tam strašně lidi střílej. A má. Už bys... Jo, ty jsi furt tady, Ondro? No? Jo, aha. Mamma mia, on je zádu. Je tu Tak být... já si jdu dát ještě jednu bitvu bez chaty, protože já už mám strašně málo času. Jo, no nějak tak. Hej, Ondro, No? já ti přizvu do chaty, dáme malý týry. Ne, to je v pohodě, můžete jít jaký chcete, já mám prostě jen Pojď. Jo, tak jo. Teď jsi v bitvě? No jasně, já dezertuju. Stejně ta bitva... Stejně jsem zapomněl naplnit granáty. Dobrý, no. Já jdu taky udělat makat na L... No prostě už jdu, neboj. Už dezertovat. Zpět do garáže. A teď mě bannou za to, že jsem dvakrát dezertoval. Došlo ti to? Jo, došlo. Tak si vezmu třeba BTčko. Nebo jak chceš, mě je to jedno. Trojky. Mám si 2. No, to je v pohodě. Nebo to stejně budeme bojovat za trojkou. Nemám 3. A mě neporazil Tiger. A hej, tak BTčko Matouši. Cože? Vem si taky BTčko. To bych chtěl nějaký vysoký týr. Počkat, Honzo, ty jsi už normální jako... Skoro. Taky to budete mít tak 2 roky. Jedeme Matouši, pojď. Jo, budeme zase blokovat? Jo, ale tentokrát ty. No a
Stejně ban nedostanem. Už nám nedajte na report. Ne, musíme blokovat oba dva. Než si jme jedno a pak druhého dostane ban. Za dva už jo. Se divím, že ne za ten jeden. Já mám taky modrý jméno už. Jo. A je to nádherný to modrý jméno. Já jsem měl, zítra ti zmizí. No já už mám tak asi měsíc. Mě zmizelo tak, když jsem dohrál včera. Měl jsem se Jak prdel. No, já nevím, ale jako myslím si, že tady nemám moc jako co dělat. Ty si snad myslíš, že jo? Ne. Hej, aspoň můžeme blokovat kávečku. Jo. Pojď, jdeme zablokovat. Tady to u mě. Jo, je tady u tebe. Tamhle. No tak, ještě 20 sekund. 22. O, 19. Mačkáme tady. Ty zepředu, já ze strany nebo ze zadu, jo? Holky musí mít rádi takovýhle tanky, jako mám já. S tenkou hlavní. Matouši, No. jo, skončí bitva. Vlastně asi za chvíli. Pojď, dělej. Pojď, zablokuj ho zepředu. Ty jsi... Nech ho bejt. Ty jsi debil, co jsi to udělal, protože mě střelil. Ježiši Kriste. Nech ho bejt. Dobře, s Bohem. Když to kávečko pochopí, že já se s ním. Tam je pán. I co děláš, proč do mě bouráš? Já tě tlačím. Jo. Ježiši Kriste. Tolikrát nesmíš. Ne. On zaroušel. Teď tady Já jsem jumping. modrej. Ne, ty jsi modrej. Ty jsi ško. Kdybych dostal bat, tak mi to stejně nemají. Tak je to. Kámo, šmoulové jste. Stejně budu moc asi až v neděli točit, tak je to fuk. Když tě ani jednou nestrafila, to už to bylo vážně těžké. Stejně tě zabiju, Matouši. Byl na Už. pesetice, sice ho asi ani neproběhl. A asi se ani nestrfíme, ale nech mě bejt. To je moje pesetice a tohle. KB1. Co dělá ta KB1? Do ní vrážet. Kde je? Kde? Kde je? Já si ho najdu. On je asi na té druhé straně. On je tam u základny, pojď. On je u základny. Já si zapomněl, jak se používá VASD. No je zde tlačit Matildu. Ježiši Kriste. Čímeš polovinu, já to bolí. Já jsem mu ještě omluvil. Já jsem dělal to samý, já jsem se trefil do tebe. No. Matouši, No. jo, skončí ta bitva. Za chvilku. Hej, pojď team kill. Pojď za mě. Já rozjel se proti sobě na tom mostě, jo. Jdi dozadu. Jdi dozadu. Hej, ty jdi dozadu a rozjet se potom. Bude to team kill. Ok, takže 3. 2, 1, jedeme. Let's go! Let's go! Oh! Team kill. Říčeme při nárazu. A co Hej, je? ne, Matouš Jílica byl rozdrcen. A nedalo ti to ban? Hej, pojďte to. Hej, jeď zpátky pryč, máš 90 napěk a tam jsou 5. Ty ani neprobí, se to jich ani netrefí. Hej, dva modrý lidi v týmu, to vidím snad poprvé. No i když ne, viděl jsem i 4. Tam. Ne, 2. Ona se střelil do toho Stuarta. Dá zničit. Ježiš, on už jede po mně. Ne, On pomoc! volá o pomoc, jo? M9! Do prele! Tak, kámo, preli. Ježiš Maria. Pryč! A je to v piči. Pryč! Musíš ujet. Ujedu. Nejezdí vodou. No tak nic. Pojď dát ještě jednu takovou bitvu. A krát jsem měl já team kill. Tak já si vemu, já si koupím nějakou trojku, já si koupím BZ, no i ne.
Jo, tak já si koupím PZIC. Prodám to, ano, prodám. Výzkum, koupím si PZIC, doufám, že na ní mám. Tlustej, mastnej. A to už je pozvi mě na chaty. Jo, dáme zase 9, 10, 11. Zvěžu. Moment, jak se jmenuješ, jo, tady seš. Nedáme dvojčičky. Ne, já nechci dvojky. Dvojky jsou nudný, trapný. Hrám výcvikovku. Ne, já nemám čas na výcvikovku. Mimochodem tohle bude konec videa, jo. To už je 3. video. To je dobrý, ne? To je dobrý. To je dost dobrý. Ty bláho, Já kolik to nemám, všechno trošku stojí? se ne. Já nemám tolik peněz. Jo, vem si 3. Ty máš to RTPčko, já jsem ho prodal hned, tak jsem ho dostal. Doufám, že mám náboje. Nemám náboje. No pěkný, nemám náboje, nemám nic. Tak no tak, BT7, vrať se mi z bitvy. BT7, neber se BT7. Hej, vem si 8. Nemám 8 na tomhle profilu přece. Myslím Honzu. Já mu napíšu tady do Twittera. Já nemám... Tygře, jo, dělej, RTSGF, vem si něco, rychle. Kde je PZIC? Do hry! Hej, vem si to. Kde je PZIC? Rychle. Ježíš, ty máš v garáži 3 sloty, ale dáš PZIC. Hej kámo, mám ho, normálně jsem Co ho našel. rychle to našel v té garáži? Ne, ono není v garáži, já jsem ho prodal. No, já nemám to asi, ty si vás. Ježíš, ono nemá zase náboje, to je debilní. Tak, už jsem, nejsem připraven, čekej, no to prdele. Já jsem tam zapomněl ještě kapitána. No, já ho zapomněl, on není vevnitř, no. Může jít bez kapitána. Někdo tady umře. Ty máš, jak to, že máš jen 210 HP. Protože má, Ty ho máš úplně nevyzkoumanýho. já vím, no, on se mi teď nějak restartoval. Spíš to nemám koupený. Ty kámo, koukej k ním, koukej jako na ty obrázky, tak Dobré, já chtěl napsat Neky a taky a napsal jsem. Neky a ty. koukej se na ty obrázky těch Tánku u nepřátel. No já jdu. Koukej na to. To asi, to vyhrajem. On píše ještě co? Ok, já i taky. Ne. Tak zase otravujete si ty 4. Ty otravuj si mě, radši do TZGF. Pojď, dělej ty zleva, já zprava, teda chci říct oba dva ze předu, pojď. No, kámo, už tam jdu, už tam jedu. Nás rozstřílí. Proč jsem tě? Že vždycky zabijou tebe. Dělej vy před něj, To byl zase stejný týpek. Ne, to nebyl, on byl modrý kapten. Jak se panuje? Co děláš? Ježiš, co dělá on? Kdo ho hitnul? Ty? Dostat. Hej, počkat. On mi napsal, ta T71 mi napsala, že to, jako prostě fuck you. Když jsem ubral jedno hápko a on mi ubral 31, tamhle já jedu pryč. Ne Honzo, tam nepojedeš. Já jsem rychlejší než ty. Proč vždycky mě, kámo? Jo no. Já prostě jedu a on mě přijde. Hej, Honzo, jak se nahlašuje? Dáš, klikneš právě na to jméno a dáš report. Nezlob Matouši. Nebo stížnost. Já dám, počkej moment, teď dávám report. Nesportovní chování. Ježiši Kriste, ne! Co dělá? On dostal bán, kámo. To jsem Dostal bán. A on dostal fakt bán, nechtěl No, bych. nechtěl bych. On dostal fakt bán. On dostal bán. A pojď ho ještě nahlásit. Jo. Nesportovní chování. Tu nahlásit ještě tam. Urážlivá přezdívka. Nesportovní. Já tam naklikám všechno, abych mu dal report. Spám. On je zabanovaný, ještě mu dáme to. Reporty. Jo. On prodává zaťáky. A pak ještě je to bot. On je nějak neaktivní teď, ne? Urážlivá přezdívka, jestli jsem ještě nežádoucí reklama, to nechci vážně. No a dostal vám. Co to je nějakým egyptským klanu nebo co? Nežádoucí reklama.
Kapitán Klip. Hej, ale to byl asi dobrý hráč, protože má 2 hvězdičky na děle. To je za to, za. Stejně zabanovaný. Jo, i 6, já jsem podívat na tebe. Hej, ale týpek to bych nechtěl. E2, není E2 prémia? Ne, není. Není. A zabil ho, no. Hej, kdo ti poškodil ty perskop? Nebo jsem to nahoru, ne? Já- Nic, hej, tak to je pro dnešek všechno, takže trvá to zase 15 minut, počkej. Čau. Jej.